Strana 30, cvičení 4, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy k zadání, vytvořte další úkoly a vyřešte je. Tak fajn. Slovní úloha trpaslíci si chtěli od lesní víly půjčit 210 tisíc dukátů na stavbu nové chaloupky. Lesní víla jim peníze slíbila, ale chtěla, aby trpaslíci vrátili o 30 tisíc dukátů více a aby jí vypůjčené peníze spláceli pravidelnými splátkami. Ačko, kolik dukátů museli trpaslíci vrátit celkem. Tak pozor, to si musíme udělat nějaký zápis. Tak, trpaslíci, kolik jste si půjčili? Takže já píšu půjčili, ale tady kroužek půjčili, si 210, no chtěli si půjčit, no to se ještě neví, jestli to lesní jela půjčit 200 tisíc dukátů a teďka vrátit vrátit o 30 tisíc dukátů samozřejmě více než je ta původní částka. Tak podtrhneme a vypočítáme. Takže měli potom vrátit 210 tisíc plus 30 tisíc. Tak, to si myslím, že dáme úplně z paměti. 210, 30, 40 a potom už jsou tam jenom nuly. Takže víli po ní chtěli, aby jim nakonec vrátili. 240 tisíc dukátů. No, tomu se říká úrok. Tomuhle, co si někdo, kdo nám půjčuje, řekne navíc. B. Trpaslíci chtěli vrátit celou částku ve 30 stejných splátkách. Kolik dukátů museli zaplatit v každé splátce. Takže nyní měli vrátit 240 tisíc a na 30 30 splátkách. No tak jo, tak 240 tisíc rozdělíme na 30 stejných splátek. Hele, tady můžu škrtat nuly. Takže 240 tisíc děleno 30, to je jako když dělím 24 tisíc děleno 3, 24 děleno 3, to je 8 a 3 nuly za to. Takže 8 tisíc. Takže kdyby to Platili ve 30 stejných splátkách, tak by platili v jedné splátce 8 000 dukátů. Tak, a Cčko, čtu tady 40 stejných splátek. Tak to si zkuste vypočítat teďka vy. Chvíli přerušte video a počítejte. Tak máme. Takže vy jste místo děleno 30 počítali 240 tisíc děleno 40. Zase jste si to mohli takhle ulehčit a měli jste to jako 24 tisíc děleno 4. 24 děleno 4 je 6 a 3 nuly, takže tentokrát by měli trpaslíci platit při jedné splátce šest tisíc dukátů. Tak, no a vy řeště další úkoly. No tak zkuste se podívat třeba i jestli jste si doma náhodou s rodiči nepůjčili na vybavení domu nebo na nové auto. A kolik jste si půjčili? A kolik ještě musíte té bance nebo té organizaci vrátit navíc a kolik máte platit při jedné spláce? Můžete si z toho udělat další úkol a vyřešit jej.